Jiří Hruška. Dvojice v barvách jezdeckého klubu Opava Kateřinky. Ve finále 12 dvojic, bezchybných 12 dvojic ze základního parkouru. Atmosféra na Pírově luxusní, skvělá, skvělý sport. Za zhruba 20 minut budeme znát dnešního krále, dnešního vítěze. První, historicky první noční ceny za umělého osvětlení. Skvělý sport, bezchybná dvojice, mistr Vos Agromarket, H plus B a Jiří Hruška. Čas 51.48. Přátelé, mistr Vos a Jiří Hruška vedou.